Život není nekonečný a umírání je jeho přirozenou součástí. Pokud se rozhodneme pečovat o někoho blízkého, umírajícího v domácím prostředí, je potřeba začít s přípravami ještě dříve, než k nám dotyčný přijde. Domov bude místem, kde nyní bude nemocný trávit veškerý čas, a proto je dobré si rozvrhnout nejen prostor, ale i síly. Z hlediska uspořádání prostoru je nejdůležitější místo na spaní. V posteli bude nemocný člověk trávit nejvíce času. Pokud se vrací k sobě domů, nejpříjemnějšímu pravděpodobně bude jeho vlastní ložnice. Někdy může posloužit i obývací pokoj. Zvažte ovšem, zda v něm nemocný bude mít dostatek klidu. Výběrem a umístěním postele, případně dalších pomůcek, se budeme zabývat v dalších dílech. Je však důležité, aby postel byla dobře dostupná pro péči a současně šlo o příjemné místo pro nemocného. Při pohledu na standardně zařízenou místnost mysleme na to, že potřeby nemocného se můžou od dřívějška lišit. Je dobré si ku příkladu projet ložnici i další místnosti s invalidním vozíkem, abychom si ověřili, zda se pohodlně dostaneme k posteli. Možná zjistíme, že pro komfortní obsluhu nemocného bude potřeba provést některé změny. Další důležitá věc při péči o blízké, nejenom teda kromě toho prostoru, je i jak si rozvrhnout síly. Zhruba si říct, kolik času tomu můžu věnovat přímo já, kdo další z rodiny mi může pomoct. Jestli jsou tady nějaké služby, které si můžeme třeba dojednat a pomohou nám vykrýt ty časy, kdy tam nikdo z nás z rodiny být nemůže. Nebo nám třeba pomůžou ty služby s věcma, na které zase my si netroufneme nebo na ně už nemáme sílu. Celkem těch sociálních služeb je celá řada a může se kombinovat služba sociální a služba zdravotní. Může docházet i zdravotní sestřička, zase dělat zdravotnické úkony. Ten systém je poměrně složitý, ale dají se k tomu najít informace na internetu nebo může poradit i třeba zrovna poradna cesty domů. Finanční náročnost péče o blízkou osobu může být různá. Je otázkou, jak moc investovat například do stavebních úprav. Potřeby jsou velmi individuální a může jít jen o drobné položky, jako jsou koupelnová madla nebo spíše odstranění některých překážek, jako jsou prahy a koberce. Pro jednodušší komunikaci s nemocným je možné zakoupit nebo zapůjčit bezdrátový zvonek, popřípadě chůvičku. Neměli byste zapomenout ani na spotřební materiál. Nějaký bude potřeba, ale nejedná se o drahé položky. Jde především o papírové nebo vlhčené ubrousky, popřípadě jednorázové žínky a útěrky, dále mycí pěny a krémy pro péči o pokožku, nebo tak obyčejné věci, jako je stolní olej pro důkladné promazání a prokrvení pokožky a tím i prevenci proleženin. Určitou část peněz se vyplatí investovat do sociálních služeb. Sociální služby nejsou plně hrazené, nejsou hrazené ze zdravotního pojištění, takže na ty rodina připlácí. Zase výhoda je, že ty ceny jsou zastropované, protože to je řízené zase Ministerstvem práce a sociálních věcí, takže záleží, jak velký objem péče rodina potřebuje. Pokud byste potřebovali pečovatelku na 8 hodin denně, abyste sami mohli chodit do práce, tak to je záležitost dost finančně náročná. Ale pokud vám stačí třeba třikrát do týdne dvouhodinová návštěva a pomoc s nějakou větší hygienou, ta finanční částka až tak vysoká potom ve výsledku není. Zároveň lidi, když jsou v nějaké dlouhodobě zdravotně nepříznivé situaci, tak si můžou požádat takzvaný příspěvek na péči. Ten se žádá na úřadu práce. Je zase nejlepší si najít třeba na stránkách Ministerstva práce a sociálních věcí k tomu informace. Nebo existuje takový informační portál www.umírání.cz. Nenechte se odradit tím názvem, není to jenom pro lidi vyloženě umírající, ale i pro lidi dlouhodobě nebo těžce nemocné. A tam jsou taky v sekci rady a informace takové konkrétní instrukce, jak si o ten příspěvek na péči požádat. Trvá sice delší dobu, než úřad to všechno vyřídí. Může to trvat někdy až měsíce. Ale potom tu částku vyplatí zpětně a je to právě taková finanční pomoc na to, aby rodina mohla nějaké sociální služby hradit nebo třeba zvýšené náklady s tou péčí, konkrétně nějaké pomůcky,
něco hradí pojišťovna plně, něco jenom částečně, něco nehradí vůbec. Takže příspěvek na péči tady v tom dokáže pomoct. V dalších epizodách si povíme o volbě vhodného ležení a polohování nemocného, o možnostech pohybu, hygieny i stravování. Důležité je, abyste se ani vy, ani osoba, o kterou pečujete, necítili sami. Umírání je těžká situace a pro mnohé je náročné se s ní vyrovnat. I když to v naší společnosti není běžné, nemělo by probíhat za zavřenými dveřmi. Můžete do péče zapojit celou rodinu a snažit se si společné chvíle co nejvíce zpříjemnit. Rekapitulace. Péče začíná přípravou. Zkuste se vcítit do nové role pečujícího a do potřeb nemocného. Je důležité, aby postel nemocného byla dobře dostupná, nejlépe z více stran, a aby byly v jejím okolí odstraněny překážky, které by bránily bezpečnému pohybu nemocného. Pro jednodušší kontakt nemocného s pečujícím je možné použít bezdrátový zvonek nebo chůvičku. Buďte otevření a připravení na pružnou a včasnou změnu způsobu péče v závislosti na změně stavu nemocného. Zvažte s ohledem na vaše síly a časové možnosti, jakou část péče zastanete vy nebo někdo z vaší rodiny a kterou část péče přenecháte profesionální službě.